Krásný letní den, milí diváci. Dovolte, abych přivítala ve studiu Helenku Neumannovou. Ahoj, buď u nás vítána. Ahoj. Ty se známá jako naturopatka, ale hlavně svým nádherným levandulovým údolím, zakladatelka levandulového údolí. Děkuji moc, Alžbětko, jsem tu strašně ráda. Krásný den. Helenko, jak se máš? Mám se krásně. Byla jsem na farmách v Itálii, mluvila jsem s pěstiteli olivového oleje, s pěstiteli vína Chianti. Povídali jsme si o tom, jak se nám žije v Evropě. Také jsem navštívila sestru v Platamonas v Řecku, takže jsem mluvila i s řeckými pěstiteli. A musím říct, že přestože ta Evropa není úplně jednoduchá, ta doma není jednoduchá, protože krize doznívá, takže vidíme samozřejmě, že ano, celý svět cestuje, letiště jsou přeplněná, ale jsou přeplněná většinou bohužel lidmi, kteří si nakoupí bagetu a plechovku piva v Lidlu nebo v nějakém supermarketu a nenechají v podstatě té zemi, kterou navštíví, tak nenechají ani peny, jak jsem se dozvěděla. A další věc je, že se nechce moc lidem pracovat, což je také problém, obzvlášť když jde o péče o půdu, takže ti pěstitelé velmi těžce schánějí pracovní sílu. A to mě teda trápí mnohem víc, protože 2 dny jsem se dostala i k moři, a když jsem viděla, že jsou zavřené restaurace a je tam výslovně napsáno, nemáme pracovní sílu, tak jsem si říkala, tady je něco špatně. Tady je něco špatně. Na druhou stranu, já jsem člověk, který se snaží hledat pozitivní věci, jak víš, a tak jako společně připravujeme krásné projekty, tak my oslovujeme ty jednotlivé producenty a říkáme, dobře, není čas spojit síly a říct těm našim evropským dětem, že je to tady fantastický, že mají být na co hrdí a že je teď období hojnosti, protože se sklízí první úroda, sklízí se nejenom na polích, zahradách, v lesích jsou první plody, na loukách a máme svoje ovoce, zeleninu, oni mají ty olivy a mají víno, melouny, my máme zase jabka, hrušky, meruňky, broskve a já vždycky říkám, pojďme teda děkovat za to, co máme a využít toho, abychom přivedli takové klienty, kteří si budou vážit toho, že Evropa, a já říkám hlavně naše země, je jedna velká přírodní klinika, protože my dokážeme těmi superpotravinami, bylinami v biokvalitě samozřejmě, protože bylina, která není v biokvalitě, je květina, kytička, a těmi nádhernými místy, která jsou nejenom posvátná, ale nabitá energií, živelnou silou a samozřejmě i těmi bylinami a minerály, tak my dokážeme léčit. Takže my se můžeme stát zemí, za kterou se nebude jezdit jenom do stověžaté Prahy a selfiečko v Českém Krumlově, ale můžeme se stát skutečně tou klinikou, kam ti lidé přijedou, půjdou po těch stopách těch předků, pochopí, co je slovanská bohyně, protože dneska se tomu budeme také věnovat. A třeba teď je nádherné, že ano, všichni milujeme moře, ale jezera, živá řeka, živá voda v řece, bystrá, divoká, plná energie, dokáže taky léčit. A to velmi. Mm-hmm. A když si vlastně vzpomeneš, tak ono voda v tom letním období těch tradic, svátků a zvyků hraje obrovskou roli, ale ona hraje roli v našem životě od začátku. My se rodíme a jsme okamžitě omyti vodou. A když rodila rodička dříve, tak nejenom, že měla vedle sebe plentu, která měla na sobě správné ornamenty, správné kresby, které jí chránily, chránily miminko i maminku. Rodička rodila většinou v kleče, aby miminko přirozenou formou vyšlo ven a aby se oxytocin, hormon, který se vlastně produkuje při porodu, aby pomohl tomu děťátku ven pěknou cestou, přirozenou, takovou tou, kdy se těší na ten svět a ne, že mu někdo stlačí břicho a v pozici, kdy máme nohy nahoře s epidurálem vzadu, kdy vlastně potlačíme oxytocin, tak to děťátko teda se mu sem moc nechce a maminka je samozřejmě utrápená a nadrogovaná a tak dále, všechno je to proti přírodě. Tak dříve to mělo svá pravidla a ta voda potom hrála roli při křtu, hraje roli při jarních svátcích, při Velikonocích, pak máme letnice, teď jsme vlastně po letnicích. Ano. Oni jsou vlastně na přelomu května, června, že jo? Jsou 50 dní po
po Velikonocích by se správně měly letnice udržet. Královničky, kdy dívky chodily po vesnici v bílém. Samozřejmě čištění studánek proběhlo, že jo, v červnu, pak svatý Jan, svatojanské slavnosti. A zase jsme u té naší neposlušnosti slovanské, kdy ty slovanské bohyně vždycky podvědomě cítily, co je správné, kde je ta síla a že musí držet spolu. Oni prostě ctili při těch letnicích ty své bohy, tedy samozřejmě přirozeně to, co našemu lidskému bytí je příjemné, co potřebujeme, a to je slunce, tedy boha slunce. Byly to samozřejmě slovanští bohové, které jsme uctívali, ale potřebovali právě i toho boha vody a boha stromů, boha přírody, matky země, moudré matky země. Zatímco ta církev nás přesvědčovala, že potřebujeme Máří Magdalénu, potřebujeme svatou Anu, svatou Markétu, máme krásné zvyky, svatá Anna chladna z rána, teď nás čeká, že jo? Ale víš, já bych zkusila s pokorou jít zpátky k tomu, co v nás je. K tomu selskému rozumu, ke kterému začínají lidé znovu tíhnout, k tomu naslouchat tomu, co ta bytost v nás, to podvědomí, které i ten Freud, Jung a dnešní psychiatři, psychologové, neurochirurgové, neurologové, stále nedokážeme to podvědomí a vědomí definovat. A víme a musíme ho ctít, protože je absolutním nástrojem toho, co se v nás děje. A my nevíme nic, víme, že nic nevíme, ale ta slovanská bohyně šla přirozeně podle těch pudů, podle těch potřeb. Mm-hmm. Takže v létě Ano, ona se věnovala v létě té vodě, na podzim čekají nás dožínky, budou dary země, plody země, budou se připravovat kaše, protože zase to tělo ta slovanská bohyně připravila na ten podzim, kdy přijde ten chlad, chmur, tma. Jo? Neměli sauny, měli potní chýše, ale sauny neměli. Neměli tolik svíček a světla, které si nepřirozenou formou můžou udělat jako dneska my. Takže samozřejmě primárně šli po tom, co je připraví na to období toho klidu, nejenom ve společnosti, v té komunitě, ale i právě teda v tom těle a v té mysli a v duši. My dneska víme, že jsou to naše neurotransmitery, ale znovu říkám, vědomí, podvědomí, nevíme nic a můžeme o tom diskutovat s nejlepšími univerzitami světa, které bádají a zkoumají a říkají a vlastně se všichni shodují, jak vědci, lékaři, naturopaté, bylinkáři, léčitelé, napravovatelé, filozofové, mystici, tak se všichni shodují v tom, že vlastně, když bychom se skutečně s pokorou vrátili, co tady ti předkové nechali za bohatství a začali to víc cítit a vnímat tu živelnou sílu, tu energii. Já to sama vnímám. My jdeme utrhnout ráno okurky na naše biozahrady, aby jsme udělali salát v levandulovém údolí a ti lidé tíhnou k tomu jít s námi k těm zahradám. Dívají se, jak trháme tu šauvěj, meduňku, mátu, pažitku, sledujou, odkud neseme ty okurky, ptají se, jak nám to jde, chtějí si o tom povídat, vždyť my jsme národ přemka podlahy, když budeme trošku vtipní. Jo? My se potřebujeme rýpat v hrně, ano. Potřebujeme tvořit, potřebujeme, ty naši muži, že jo, potřebujou vytvářet ty akumulátory a vlastní domácí sekačky a kolečka a stroje, štípačku na dřevo a tak dále. Ale v tom je právě ta nádhera, jo? Je? Víš, protože my jsme těm mužům vzali ty kosy, že nám jsme, vzali jsme jim i ty dýky v hospodách, kde se poprali a byl klid doma, že opak nepotřeboval být na tu svoji bohyni doma agresivní, byl vněžnej, protože se už porval s tím Pepikem v té hospodě. Ty ženy spolu šli se vykoupat do řeky, omily se navzájem. Ta holčička viděla tu starou ženu, jak stárne to lidské tělo. Takže nepotřebovala potom 40 plastických operací na fouknutý káčátko a řasy jdou 2 metry přede mnou, jako dneska bohužel spousta krásných holek si nechává dělat v domnění, že budou krásnější. Jo. A oni tu bohyni v sobě zabijou. A pak samozřejmě ten život je smutný, protože ten muž prostě doma, no já možná na rok, možná na dva, jako na dobrý sex, to taky souvisí s tím, my jsme se navzájem omili i proto, že tam probíhal jistý orgazmus, jo? Když my jsme se dotýkali sami sebe tím, že jsme se krásně opečovali, to všechno byl rituál. A s tou živou vodou, která prostě hraje
dá se říct dneska, nebo dneska, hrála tisíce let jednu z nejvýznamnějších rolí v našich životech po celý rok. Po celý ten kalendář těch Slovanů a Čechů a Keltů a těch, co sem přišli a odešli, tak já si troufám říct, že kdybychom se vrátili k té bohyni v nás a trošku víc naslouchali, co to tělo potřebuje, tak pak se nemusíme ani stydět za to, co řekne sousedka, když Anička potřebuje jet do Provence a pít tam denně prosecco, nebo sedět na Côte d'Azur a jezdit kabrioletem. Ať jezdí, když to potřebuje. Je šťastná a to je to podstatné. Jiná žena potřebuje jet do maringotky na Šumavu, sedět na louce, sledovat západ a východ slunce, chodit bosa a vlastně čerpat ty energie. Ale oboje je správně, protože každý z nás potřebujeme něco jiného. A tam je potom ta laskavost, ta láska mezi námi, protože to, že víš, to, co se stalo, oni nás prostě chtějí rozdělit. Ano. My jsme se nechali a ještě jsme nechali vypudit v nás tu slovanskou ženu nádhernou, tu bohyni. Takže teď, když bychom pomaličku šli nejprve, a dneska i psychiatr ti řekne, musíte se mít ráda. Paní Šurfová, musíte se mít ráda. Jak se to dělá? Mm-hmm. Víš, jak se to dělá? Takže k nám, k naturopatům, ten člověk přijede a po té epigenetické analýze, která prostě trvá 3,5 hodiny, protože tvoje buňky jsou formované už, když tě čeká tvoje maminka. Jo? Už tam se prolíná to, jestli maminka má kde bydlet, nebo ji opustil partner, protože tě čeká. Jestli se maminka na tebe těší, seš první, druhá nebo třetí. Jsou tam nějaký děti, kterou si s tebou povídají v tom bříšku u maminky. To všechno tam hraje roli, to už dneska víme, je to vědecky podložené. Následuje ten život, kdy dostáváš ty kopance, vše je, jak má být, já vím, ale někdy to bolí. Jo? A teď přicházejí ty nemoci a přicházejí ty duševní nemoci a bolesti a starosti a strasti a radosti. A ono projít tím životem, ono to není jednoduché, obzvlášť v tom absolutně zrychleném teda rytmu, který žijeme. No a pak, když v sobě potlačíš i tu bohyni, to o tom mluví nádherně Jaroslav Dušek s těmi čtyřmi dohodami, mi vlastně stačilo by, kdybychom žili tu bohyni, která zase naslouchá té komunitě, té rodině, sama sobě, takže pak rozdává tu lásku, má se ráda, dokáže ji předat dál, dokáže být laskavá i k sousedce, která se zrovna chová ten den jako kvočná. Jo? A to všechno s tím souvisí. Takže teď to léto, kdybychom uchopili, ať jedeme kamkoliv na dovolenou a máme nádhernou zemi, znovu opakuji a nabízím, tak já si prostě myslím, že je to obrovský čerpání energie, kdy potom na ten podzim a zimu po těch dožínkách, kdy my se spolu sejdeme a vaši diváci i naši hosté a klienti se s vámi, s bohyněmi z cesty k sobě, s Alžbětkou a s Adriankou a s celým tvým týmem se setkáme 22. na podzimní slunovrat v Levandulovém údolí. Ano, přímo na podzimní slunovrat. Přímo na podzimní slunovrat v neděli. Uděláme nádherný dílny, uděláme dožínkové speciality, uděláme speciality ke slunovratu. Budeme si povídat o tom, jak ty kaše na podzim připravovat, aby jsme z toho byli zdraví, aby nám bylo dobře. Uděláš krásnou meditaci určitě. O tom no, ještě moc promluvíš. Ráda. Podzimní rovnodennost, no, co může být víc než prožitek těch energií, které právě proudí a meditace do toho, moc ráda. Ano. A já si právě myslím, že média, jako jste vy a lidé, kteří dělají práci, jako seš ty a tvůj tým, by se měli spojovat s lidmi, jako jsme my, kteří chrání tu půdu. Váží si těch předků, připravují ty platformy, protože my třeba dneska, a to se ti bude strašně líbit, my máme telefonáty z Moravskoslezského kraje, že mají v Moravském krasu minerální moře jako my, kde je vítr a mráz, takže by to mohlo stresovat bylinky a že jsou ochotni s námi pěstovat bylinky v biokvalitě a léčit naše děti. A ukázat světu, co máme. Volají mi lidé z Itálie, volají mi lidé z Rakouska, z Německa, chtějí spolupracovat. My už máme pěstitele v Bulharsku, na Slovensku. Víš, a já ti mám pocit, já nevím, jak to cítíš ty a budu moc ráda za tvůj názor, když se přidáš. Já ti mám pocit, že tato část Evropy by mohla být ta část, která tomu světu pomůže. Protože my jsme v bezpečí. Ona už je. Že jo? Ona už je a pomáhá. Minimálně energeticky a takové bytosti jako si ty, takové úžasné ženy jako si ty to propisují do hmoty. Prostě
realizují to. Ano, ano. Realizují to poslání naší země. A poslání těch žen bohyň. Ano, ano. Víš, co by mě zajímalo? Jak ty vidíš slovanskou bohyni? Co znamená? Třeba ty divačky si říkají, ona mluví o nějakých slovanských bohyních v nás. Co to vlastně je? Jak ji mám v sobě probudit? Jak si ji mám představit? Hele, já se snažím mým klientkám, které přijdou na epigenetickou analýzu nebo nám píšou a my jim děláme vlastně podle diagnóz a podle toho, co jim určili lékaři, tak my do toho teda mluvíme trošku jinak, ale samozřejmě pracujeme s tou vědou, protože jsme taky lékaři a vědci, tak my následně posíláme takový list podcastů, knih a moudrých žen a mužů, kteří v nich tu bohyni dokážou probudit. Ty seš jedna z nich mimochodem, ty seš na našem listu, mezi prvními. Jo? A skutečně, já jim třeba řeknu, tak, vy mi říkáte, že jste přečetla nebo poslouchala 4 dohody, ale proč je nežijete? Proč tady teď hodinu mluvíte o tom, že vás podvedl partner a že mu to nikdy neodpustíte? To slovanská bohyně nepotřebuje neodpouštět. Slovanská bohyně se nad to povznese a chytře si řekne, aha, tak asi nám ten sex nebo něco nám nefunguje, v něčem se štveme. Co můžu udělat pro to, aby to bylo jinak, pokud ho chci? Pokud ho nechci, tak ve 4 dohodách, a stejně tak slovanská bohyně ví, že udržet si partnera tím, že ho budu násilím přitahovat, je nesmysl. Čili jaká je pro tebe slovanská bohyně? Tak, myslím si, že je to žena, která se na jednu stranu nestydí dělat svoji práci, kterou miluje, jako jsme třeba my dvě, a zároveň se stará o rodinu a ctí ty základy té rodiny. Ano. Protože já mám pocit, že dneska rodina, ještě nedej bože bílá rodina, matka a muž, jako manžel, s 2, 3 dětmi, že je to něco, jak bych to řekla, infekčního. Já nevím. Jsem možná drsná, mnoho lidí se mnou nemusí souhlasit, ale já mám pocit, že je dneska podporován každý jiný než jenom obyčejný bílý muž nebo bílá žena, která chce žít s mužem. A to mě trošku děsí. Ale na našem území žijou hlavně bílí lidé. Prostě to je daný podmínkama. Nicméně rodina není podporovaná. Jo? Systémem státem. Já mám obrovskou kamarádku, která má partnerku. My se milujeme navzájem všichni, sdílíme spolu dovolené, je nám spolu hezky a tak dále, ale my vůbec nepotřebujeme řešit, že ona žije se ženou a já s mužem. Prostě ona má rodinu, já mám rodinu a je to dané. Ale já nevím, proč mám neustále číst o tom, že je potřeba podporovat lesby, geje, 67 pohlaví. Dneska se cítí tato madam jako králík, tato jako jelen a paní profesorka z univerzity v Británii je za to vyloučena z univerzity, protože si dovolí říct, že to se prostě do školy nehodí. Víš, tohle mě děsí. To slovanská bohyně neřeší. Čili je tolerantní? Je laskavá. Je absolutně laskavá. Je to milující bytost. Ale pozor, začíná láskou sama u sebe. A miluje se dokonce se všemi nedostatky. Všechny máme nedostatky a přesto jsme krásný. Víš, já mám pocit, že dneska všechny ty umělý ženy, já se divím chlapům, nebo já bych nedokázala si představit, že tohle se může muži líbit. Jo? Přeci žena je krásná i třeba s jizvou v tváři, nebo někdo má pyhy, někdo má fleky, někdo má skvrny, někdo má vlasy takový, onaký. Ale v tom je ta nádhera, ta opravdovost, víš? Ano, ta opravdovost. Ta opravdovost. Ta přirozenost. To, jo, jo. A to mě prostě, to mě baví, jo. A oni taky, tyhle ženy, které už potom dokážou najít samu sebe a nebo jí cítí v sobě tu bohyni, tak ono jim nevadí, když k ním mluví nelaskavě nebo hanlivě člověk na veřejnosti nebo i online na sítích. Protože oni si řeknou prostě, no jo, chudák. Jo, mě je ho líto. Jo. Mně se líbilo jednou, slyšela jsem takový rozhovor dvou lidí. Jeden byla velice významná žena, hodně se o ní hovořilo, samozřejmě v dobrém i ve zlém, jak to bývá, že jo? A druhá žena byla méně známá a vyloženě si užívala, že jí předhazovala, víte, co se o vás říká? Mně trošku připomíná to tu písničku Nafrněná. To je nádherná písnička, tam to je celý, že jo? A ona říká, nevím. A ona říká, no o vás se říká, že teď chodíte s tímhle. A ona jí na to odpověděla, a víte, co se říká o vás? Ne, nevím, nic.
A tam je to všechno, Alžbětko. Tam je to všechno. Protože člověk, který něco umí, který je laskavý, miluje, má pokoru, odpouští, ví, že dělá chyby a je to přirozené a stejně tak je dělá ten člověk vedle mě, případně proti mně. No takový člověk prostě dokáže být tou bohyní. Jo? Nebo to je ta správná bohyně. A další věc, v dnešním světě, kdy především dívky, protože já mám doma 16-letou dceru a máme spoustu ostrých diskuzí, kdy na ní zapíská muž a ona se rozčilí a řekne, mně je 16, co si to dovoluje, jak na mě může pískat. Já říkám, ale ty ženo, ty seš krásná žena. On byl postaven architektonicky od přírody tak, že on to musí udělat. Já když jsem byla ve Venezuele a v Jižní Americe, tak já jsem hodiny a hodiny sledovala ty ženy, jak chodí. Víš, oni mají 4 břicha, zadky 4x větší než my Slovanky. Ale to jde una reina. Jedna královna jde. Oni jdou a jde královna. A je úplně jedno, že náš chlap by řekl, ta je ale tlustá. Jo? Oni jdou. Oni za tím stojí. Si všichni muži pískají a tleskají. Všichni křičej, epa! Prostě. A tam máš pocit, že tam je ta opravdovost, ten muž a žena a je ti vlastně hezky. Jo? Vůbec to není hanlivý, vůbec to není sprostý, vůbec tam není myšleno nic špatného. Pouze to, že muž vyjadřuje té ženě, že je krásná. Jo? Někdy to dělá blbě, OK, když se napije, že jo, alkohol, to víme, ale pořád je v tom ta ryzost, jo. Ta skutečnost, jo, a hlavně ten put. Já všem mým klientkám říkám, masturbujte. Jestli nebudete masturbovat, tak budete nemocný. Proč myslíš, že 90% žen v Evropě má hypotyreózu nebo hypertyreózu? Že nemasturbujou. To je podloženo vědecky, Alžbětko. Jo? Takže oni mě třeba ve 38 letech řeknou, ale já to neumím. Říkám, prosím, vy ve 38 letech nevíte, jak si udělat orgasmus, čili vy neznáte vůbec svoje tělo. A ona řekne ne. Takže já sice nesnáším slovo coach, upřímně říkám, respektuji je, ctím je, ale myslím si, že člověk by měl tak trochu vycítit, jak jako dál a co se sebou a tak dále, ale v pořádku. Nicméně nejsem sexuální koučka a přesto si říkám, že Evropa by je potřebovala. Evropa by potřebovala sexuální kouče, kteří by dokázali mužům a ženám znovu najít tu chuť, pochopit, jak si ten orgasmus udělat, aby potom měli fantastický sexuální život. A mimochodem, co dneska víme od vědců a lékařů, mladí lidé ten sex příliš neprovozují. Proč? Jo? Proč? Protože jsou přetechnizovaní. Přesně tak. Oni žijí online, oni žijí v jiném světě a uniká jim ta opravdovost zase. Jo? Ale to nemůže vést k ničemu jinému než k nemocem. A nemocný člověk potřebuje potom péči, není schopen normálně žít, není schopen tvořit tu komunitu zdravou a bohužel teda, když už budeme jako hodně drsní, není schopen ani ekonomicky produkovat. Takže my dvě důchody, na to zapomeň. No to určitě. Jo, budeme se muset o sebe postarat sami. A to je další věc. A my rádi, viď? My rádi. Ale to je další věc, že ta bohyně o tom sexu, o smrti, o lásce, o rození mluví s naprostou přirozeností. Ale my jsme dovolili té církvi říct, že je to tabu. My jsme dovolili církvi říkat nám, že musíme mít jednoho muže celý život. My se stydíme za to, když se někdo rozvede, nebo nedej bože se opustí. My o tom neumíme ani mluvit, to je tabu stejně jako smrt. Vždyť jsou kultury, které oslavují odchod do jiného světa. A jak řekl pan profesor Stránský, jo, já vám řeknu, jak to tam je, a vy tam budete chtít všichni, že jo? Jo? Zase, všichni tušíme tak nějak, že ten vesmír, ta kvantová fyzika a ten jeden celek, protože já s tím tu vědu, takže věřím v ten jeden celek a v ten vesmír a věřím, že když ty mitochondrie, ten základ té naší buňky, má tisíciletou životnost, tak těžko ta příroda nás postavila pro jeden život, že jo? To by byla úplně bláznivá. Takže zase si říkám, proč ty buňky nepodporovat k tomu, aby ten život opravdu prožili v plné síle a kráse, v té živelnosti, v té opravdovosti. Protože když si to tak vezmeš v konečné fázi,
i ty kraviny, které děláme, a ty bolesti, které prožíváme, to všechno je zase jenom proto, že nás to posílí být lepší, moudřejší, silnější a radostnější. Ano. A to je ta krása toho života. Jo? Takže všichni ti lidé, co říkají, že ten život stojí za prd teď a je tady blbá doba a tak dále, tak já vždycky říkám, tak se trošku do sebe ponoř. Jo. Všimni si, Švédi, Norové a Finové začali dělat, já jsem teď zapomněla, hiki se to jmenuje, viď? Takovej ten život, ano, ano. Kdy si dáš ty teplý fusekle, oni to dělají, ty krásné ponožky, teplý fusekle, svíčka, sedneš si ke krbu nebo nějaký světýlko a zevluješ, jak říká Řek. Jo. My neumíme zevlovat, prokrastinovat, my neumíme odpočívat. Jo. Ale ta slovanská bohyně to uměla, protože ona věděla, že dožínkami přichází ten klid, ten odpočinek. Po podzimním slunovratu se do sebe ponořili, mimochodem připravovali se na posvícení, na další hody, kdy se zase posilovali. Pak přišel ten advent, o kterém si budeme také povídat, o posvícení stejně tak. Prožili si dýňové slavnosti, trnkobraní, zaorání strnišť, prožili si vinobraní. To všechno byly nádherné svátky, kde ta komunita nemusela nic vymýšlet a přirozeně se setkávala u překrásných zvyků a tradic. A ty Slovani uměli žít, uměli oslavovat a řekla bych, že to skutečně, nejsem historik, přestože se tomu věnuju 30 let, nejenom té naturopatii a bylinoznalcům a našim předkům, a jdu do té medicíny opravdu do starého Řecka, Egypta a porovnávám ty naše receptury, jejich receptury a pracujeme na tom s vědci, abychom to vrátili do života, protože to bylo funkční, ta funkční medicína je pořád stejná. Tak stejně ti musím říct, že z té historie já vlastně mám pocit, že jsem z poloviny ta Keltka. Ta drsná Keltka, to ještě jsem cigoška, já jsem z Maďarska, můj děda je z Maďarska, takže ve mně je ještě ta, já nemám problém si vzít bílý šaty a jít skákat do kaluže. Když chci, tak to udělám. Jo? A když se mě zeptáš, tak na závěr, jestli bys dovolila, než znovu pozveme k nám na společné setkání, tak já učím ty ženy být tou bohyní jednoduchým domácím úkolem. Já říkám, vzpomeňte si, když jste byli holčičky a hráli jste si na vílu nebo na princeznu. Hrajte si hodinu denně na vílu. A uvidíte, co se bude dít. Víla totiž nezná mantinely. Víla nemá žádná omezení. Přesně. Víla nemá nastaveno v mozku tisíce let po předcích, že církev říká to či ono. Víla se nebojí říct nahlas, co chce. A víla, když chce, tak jde do lesa a křičí, přestože se to nesmí. Jo? Víla, když chce, tak dělá sudy na louce z kopce dolů. Víla, když chce, tak dokonce i utrhne tu květinu anebo luční kvíti, které se nesmí. Ale odnese si ho domů a má radost. A je to ta čirá, opravdová, ryzí, nefalšovaná radost z té duše. Protože v ten moment ta žena, víš, co dělá? Ona si pečuje o tu duši. Jo? Naprosto přirozeně. A oni mi pak píšou a volají a říkají, Helenko, to nevíte, co já jsem vymyslela, co ta moje víla vymyslela za divočinu a co já jsem dělala. Mám paní po dvou rakovinách, která byla v lázních a ona říkala, já jsem roztančila celé lázně. To je úžasný. Neuvěřitelná věc. Ona říkala, já jsem roztančila 80leté lidi kolem sebe, celý lázně s ní tančili. Jo? To je nádhera. Takže já vždycky říkám, jde to a nemusí to být, jsou to ty publikace, podcasty, knihy, samozřejmě ženy, které se nebojí a nestydí mluvit o nádheře a kráse toho života a nenechte si prosím namluvit od nikoho, o kom se nemluví, že něco, nedej bože, děláte špatně, nebo že děláte blbosti, nebo že jste nafoukaná, když budete dělat to, co cítíte. Budete-li to dělat od srdce a od duše, tak ty mitochondrie a neurotransmitery se budou regenerovat přirozenou cestou a vy se budete uzdravovat. A to je nádhera. To je nádhera. Takže slovanská bohyně je hlavně opravdová. A napadá sama sebou. A Alžbětko, napadá mě, jestli můžu, protože by si k tomu mohla pár slov říct, že vlastně po té tvé meditaci my bychom mohli v Levandulovém údolí s těmi ženami udělat i určitou diskuzi. Mm-hmm.
Ráda, moc ráda. Na cokoliv. Jo. Já bych dala prostor celému tvému týmu, protože vy vlastně zatím nejezdíte mezi své posluchače. Teď moc ne. No, právě. A mně by se strašně líbilo, kdyby měli šanci, já vás uvedu ráda strašně moc, a měli by šanci si s vámi pohovořit, případně si i poplakat, obejmout se, popřát si o těch každodenních starostech a někdy legracích a radostech a zeptat se na cokoliv, co potřebují, aby jsme jim tu odvahu dodali v té komunitě těch žen, které o to stojí. Co Určitě myslíš? Moc ráda a už se moc těším. Já taky. V neděli 22. září je vlastně rovnodennost. Odpoledne to někdy začínáme, taky začneme někdy asi po obědě, nebo... Začneme určitě ráno, ať přijedou. Ráno, jasně. Celodenní akce. To proto, no, oni se s váma chtějí potkat a ono upřímně u nás to funguje tak, že já se s nimi povídám, oni si budou povídat s tebou, s Adriankou, s děvčaty tvými, a budou určitě, půjdou i za námi, dají si dobrý oběd z lokálních farem, naučíme je třeba, jaké ty kaše můžou připravovat na podzim, které super plodiny využít, co k nám patří, co k nám nepatří. Úžasný. Jo, uděláme nádherné dílny, máme konec konců stálou expozici bylin a našich velikánů, což je taky nádherný počin. Vezmou si deku, my půjčujeme deky v rámci vstupného, dostanou deky a můžou ležet celý den u biolevandulového proseka nebo u vaječného koňaku. Když bude chladno, budeme u kamen v naší manufaktuře, budeme popíjet svařák, punč. Uděláme si skutečně tu rovnodennost tak, aby ty ženy odjížděly a měly pocit, že mají novou sílu, novou živelnou sílu a energii, že je baví být tady s námi a tvořit tu komunitu a že jsme prostě fantastická země a nesmíme si nechat namluvit nic jiného. Čili probouzejme slovanské bohyně v nás. Ano, mě to baví. Helenko, jsi úžasná. Těším se strašně moc příště. Těším se samozřejmě na září a možná i dejme klidně prostor, ať vám napíšou ženy, bohyně, co by rády zažili, přivítali, co by chtěli. Můžou psát i nám, i vám, jak si budou přát. A jsou vítané jakékoliv ženy, které by chtěly být součástí programu. Souhlasíš? Souhlasím. Budeme-li mít šanci, přivítáme kohokoliv. Tak. Už se moc těším. Já taky.